Zvířecí říše je pozoruhodnou přehlídkou živoucích, dýchajících zázraků přírody. Majestátních, neodolatelných, důmyslných a pozoruhodných. Fascinujících, mrštných, instinktivních a divokých. Objevte jejich minulost, přítomnost i budoucnost. Prostě ohromující. Prostě nádherná. Prostě úžasná. Prostě zvířata. Prima uvádí prostě zvířata. Sloni. Sloni. Sloni jsou dnes největší suchozemská zvířata vůbec. V skutku působivý fakt, zvlášť když si vezmete, že přibližně 6,5 milionu suchozemských druhů je menších, než jsou sloni. Obývají Afriku a Asii a jejich nebetyčná výška je pouze jedním z mnoha nápadných znaků. Dalšími jsou obrovské uši, mohutné nohy, dlouhé kly a slavný chobot. Všestranný nástroj, kterým dokáže přemisťovat těžké předměty. Nabírat vodu a láskyplně s ním zdravit rodinu a přátele. Jsou to společenská a starostlivá zvířata. O nové přírůstky se stará celé stádo a učí tyto obrovské potomky, jak to ve sloním světě chodí. Ve světě, který mohou objevovat 6 i 7 desetiletí. Ve vodě i na souši drží savci rekord největších žijících živočichů. Sloni jsou obratlovci a tudíž může jejich tělo dosahovat obřích proporcí, protože má pevnou vnitřní oporu. Páteř je jeden z mnoha společných znaků savců. Přítomnost chlupů nebo srsti je dalším, stejně jako jejich schopnost krmit mláďata mateřským mlékem. Savci jsou rozmanitá třída s celkem 153 čeleděmi. Přestože samotní sloni jsou obrovští, čeleď slonovitých je malá. V Africe žijí pouze 2 druhy a Asie je domovinou 4 poddruhů. Slon africký je z obou druhů ten větší. Na délku může měřit až 7,5 metru. A dospělý samec může vážit stejně jako 5 rodinných vozů, tedy 6350 kg. Největší zaznamenaný slon africký měřil na výšku 396 cm a vážil 11 tun. U všech sloních druhů jsou samci větší než samice. Slony od ostatních savců odlišují právě jejich chobot a kly, které jsou částečně odpovědné za jejich latinské rodové jméno. Řecký výraz elephas v překladu znamená slonovina, nebo také slon. Slonovina je druh zuboviny. Tvrdá, hutná, kostěná tkáň pod zubní sklovinou, neboť kly jsou ve skutečnosti velmi dlouhé řezáky. Slon africký je má v průměru dlouhé 240 cm. Jejich chobot je stejně tak dlouhý a neméně fascinující. Ve skutečnosti se vyvinul z horního pisku a nosu. Na jeho konci se nacházejí nozdry. V chobotu je více než 40 000 svalů, díky čemuž je pevný a ohebný.
Díky silným svalům v horní a spodní části a po stranách ho slon může zvedat a spouštět dolů. Jemné pohyby chobotu ovládají svazky menších svalových vláken. Samotný chobot není nijak lehký. U dospělého slona může vážit až 140 kg. Celý chobot je chápavý, včetně jeho špičky. Slon indický má na konci chobotu jeden prstík, zatímco jeho afričtí příbuzní mají prstíky dva a používají je k uchopování předmětů. Robustní tělo potřebuje pevnou základnu. Proto jsou kosti ve sloních nohách v jedné rovině a vytvářejí tak bytelnou oporu. Jejich široká chodidla odpovídají proporcím nohou. Jsou stejně velká jako obroučka basketbalového koše. Zajímavostí je, že vědci zjistili, že sloni našlapují na prsty. Většinu tlaku nesou vnější prsty na přední končetině, zatímco paty nejsou zatěžovány téměř vůbec. Při přesunech používají dvě rychlosti. Pomalou chůzi a pak její rychlejší verzi. Nejedná se o skutečný běh, protože nikdy nejsou všechna chodidla ve vzduchu. Tato robustní zvířata potřebují mít vždy jedno chodidlo na zemi. Rychlou chůzí se sloni dokážou pohybovat rychlostí 40 km za hodinu. Dalším nevšedním znakem slonů jsou jejich obrovské uši. Tyto obří vějíře nemají jen na okrasu. Slouží jako přírodní chladící systém. Za prvé si jimi ovývají tělo. A za druhé krev kolující sloníma ušima s tenkou kůží je ochlazována venkovním vzduchem. Jak tato krev koluje dál, ochlazuje celé tělo. Tento postup pomáhá snižovat jejich tělesnou teplotu. Čím teplejší den, tím rychleji se ovývají. Sloni velmi rádi využívají větrných dnů, kdy roztáhnou své uši a postaví se proti směru větru. Vrásčitá kůže slonů hraje také svou úlohu při jejich ochlazování. Všechny tyto záhyby zvětšují plochu kůže, zadržují v sobě vlhkost a zpomalují proces jejího odpařování. V minulosti byli sloni řazeni mezi tlustokošce kvůli svojí tlusté kůži. Taxonomické pojmenování se možná změnilo, ale jejich kůže nikoliv. Na citlivých místech, jako je hřbet, nohy a chobot, může být i více než 3 cm silná. Naopak v oblasti očí, uší, tlamy a hrudi je kůže velmi tenká. Přestože vypadá suše a drsně, ve skutečnosti je jemná a měkká. Kůže je protkaná mnoha nervovými zakončeními a je nesmírně citlivá. Slon dokáže zaznamenat, že na něho dosedl hmyz i změny prostředí. Sloni si poradí i s chladnějšími podmínkami, a to díky jejich silné kůži a tlusté vrstvě podkožního tuku. Na první pohled se všichni sloni můžou zdát stejní, ale při bližším ohledání je jasné, že jsou od sebe na hony vzdálení. A to jak zeměpisně, tak také vzhledově. Jejich uši jsou jako přírodní poznávací znamení. Slon africký má velké ušní boltce tvarem nápadně připomínající africký kontinent. Slon africký obývá subsaharskou Afriku, zatímco slona pralesního najdeme v centrálních a západních oblastech afrického kontinentu. Slon africký má světlejší kůži a kly zahnuté nahoru. U tmavšího slona pralesního míří kly dolů. Uši slona indického také připomínají jeho domovinu. Jeho boltce mají údajně tvar jako Indie.
Slon indický obývá ostrůvky na jihu, východě a jihovýchodě Asie. Ze 4 poddruhů je tím největším slon ceylonský a tím nejrozšířenějším je slon bengálský. Slon sumaterský je v porovnání s ostatními třetinový. Krátký chobot, kulatý obličej a dlouhý ocas jsou charakteristické pro slona bornejského. Trpasličí slon bornejský je o 10 až 30% menší než ostatní poddruhy. Zeměpisné rozšíření a ušní boltce nejsou jediné znaky, podle kterých se dají rozpoznat tyto dva odlišné rody. Dále je to také tvar jejich hřbetu. Slon africký ho má prohnutý, kdežto jeho asijský příbuzný má páteř rovnou nebo vyklenutou. Oba dva rody mají také typický tvar hlavy. Africký druh jí má plnou a kulatou, kdežto ten indický má 2 hrboly se zřetelným důlkem uprostřed. Druhy z této oblasti mají také dlouhý špičatý dolní pysk a hladší kůži. Oba druhy mají šedočerné zbarvení, ale kůže slona indického může postrádat pigmentaci v oblasti čela, uší a chobotu. Podle přítomnosti klů lze také určit původ slona. V Africe mají kly jak samci, tak samice. V Asii mají kly pouze samci a navíc ne u všech se vyvinou. A přibližně polovina samic má jen takové minikly. Ty skoro nepřečnívají přes horní pysk. Mívají maximálně 5 cm na délku a nejlépe viditelné jsou při otevřené tlamě. Sloní chodidlo nám také napoví, kde se procházejí. Slon indický má na předním chodidle 5 prstů a na tom zadním 4. To jeho africký příbuzný má na každém chodidle o prst méně. Tito mohutní savci vykazují od hlavy až po paty neuvěřitelnou rozmanitost. Naši planetu obývají už miliony let a tak měli dostatek času zdokonalit své umění přežít a adaptovat se, aby si zajistili své další přežití. Už jen jejich mamutí proporce jsou účinnou adaptací proti predátorům. Jako bíložravci se řadí mezi kořist, ale obrovské rozměry dospělých jedinců jsou výborným odstrašujícím prostředkem a činí je zdánlivě imunní vůči útokům. Slůňata jsou zranitelná, ale stádo je dobře střeží. Pokud se objeví případná hrozba, stádo obstoupí všechny potomky a chrání je vlastním tělem. Robustní torzo vyžaduje dobrou oporu. Jejich končetiny to splňují díky tomu, že jsou umístěné téměř svisle pod jejich tělem, jako nohy u stolu. Díky této chytré adaptaci mohou sloni stát ve stoje, aniž by jim hrozilo, že se jim nohy pod jejich vahou podlomí. Při chůzi jsou jejich chodidla vypodložená silnými tukovými polštářky, které fungují jako tlumiče a odpruží každý jejich krok. Jeden způsob, jakým si sloni mohou ulevit od zátěže, je plavání. Jsou přirození talenti. Sloni mají schopnost udržet se nad vodou a jejich silné nohy jim zajišťují dostatečnou výdrž pro plavání na slušně dlouhé vzdálenosti.
Mají přirozený šnorchl a tak, pokud potřebují, mohou se celý potopit. Je to také jeden ze způsobů, jak sloni používají svůj chobot. Kromě dýchání je jeho další zjevnou funkcí také čich. Podle výzkumu mají ten nejlepší čich v celé říši savců, předčí dokonce i psy a krysy. Nozdry dokážou slony dovést k potravě, najít jim partnera a zavčas je varovat před všemi blížícími se predátory. Žíznivý slon dokáže ucítit zdroj vody na více než 19 kilometrů. Voda a chobot jsou neoddělitelná dvojka. Slon nepije chobotem jako slámkou, jen vodu nasaje a poté si ji stříkne do tlamy. Chobot jim slouží také jako hadice ideální na ochlazování. V průměru se do něj vejdou 4 litry vody. Když z něj nestříkají vodu, často jim na sebe hází prach nebo bahno. Vrstva bahna slona jednak ochladí, dále zvlhčuje jeho kůži a slouží jako ochrana proti hmyzu a také slunci. Chobot je výborný nástroj k uchopování věcí. Dokážou s ním uchopit zajímavé předměty a především potravu. Tyto dlouhé svalnaté hadice jsou dost silné, aby dokázaly vyvrátit strom nebo zvednout slušnou váhu. Další důležitou funkcí chobotu je komunikace. Zprávou může být jemný neverbální projev až po hlasité troubení. Chobot jim slouží také k sebeobraně, spolu s jejich další přirozenou zbraní – kly. Jejich prodloužené řezáky jsou skvělým zahradnickým náčiním. Mohou jimi vytrhávat vegetaci nebo se dostat k vodě. I sloni jsou buď praváci nebo leváci. Ten kel, který používají raději, je kvůli častému používání kratší. Uši jsou další velký znak, který se přizpůsobil klimatickým podmínkám, v nichž sloni žijí. Čím blíže rovníku žijí, tím mají větší ušní boltce, aby jimi mohli lépe ochlazovat svá těla. Kromě toho velké boltce zachytí více zvukových vln, takže sloni mají dobrý sluch. Dokážou také zachytit a vyluzovat nízkofrekvenční bručení pro komunikaci na velké vzdálenosti. Sloni své zprávy nebo varování často vydupávají. Velké ušní kosti, nervová zakončení v chobotu a také v chodidlech jim pomáhají tyto vzkazy zachytit i na vzdálenost 10 kilometrů. Mnohá zvířata, když se ocitnou v ohrožení, se nafouknou, aby vypadala větší. Sloni k tomu používají uši. Doširoka je roztáhnou, čímž nabídnou impozantní pohled na zvíře, se kterým není radno si zahrávat. Sloni nejsou fascinující pouze zvenčí. Ze všech suchozemských savců mají ten největší mozek vážící přibližně 5 kilogramů. Svojí inteligencí se hravě vyrovnají delfínům a šimpanzům a možná je i předčí. Za svoji vynikající dlouhodobou paměť mohou poděkovat velkému spánkovému laloku. Vůdčím samicím pomáhá zapamatovat si užitečná místa jako napajedla a umožňuje jim dovést celé stádo zpět na tato občerstvovací místa. Po ztrátě člena rodiny projevují sloni zármutek a žal.
Bylo pozorováno, že sloni se vrací na místa, kde ztratili nějakého blízkého člena a zastavují se na nich. Jejich tichá vzpomínka obvykle trvá několik minut. Také rozeznají staré známé, kteří se odtrhli od stáda, aby založili své vlastní rodiny. V období sucha se spřízněné rodiny sdružují do klanů, aby bránili své teritorium před ostatními klany. Když se mladá slůňata učí krmit, používat nástroje a zjišťují svoje postavení v nesmírně složité sloní společnosti, jde o projev inteligence, nikoliv instinkt. Jako velká zvířata mají také velké srdce. Ve stoje mají zhruba 28 tepů za minutu, což je o něco méně, než mají koně. Sloni sice nemají ten nejlepší zrak, ale za to mají nádherné řasy. Chrání jejich oči před prachem a malými částečkami. Při délce 13 cm jsou to ty nejdelší řasy na světě. U slonů jsou i ty nejmenší detaily obrovské. Díky svému drsnému, hezkému zevnějšku vypadají sloni nadčasově. A to také jsou. Tito obří savci obývají naši planetu už pár milionů let. Což není nic v porovnání s jejich mnohem menšími předky, kteří žili před 55 až 60 miliony lety. Tito primitivní živočichové obývali Afriku a má se za to, že vážili stejně jako kočka domácí. V průběhu času se u těchto převážně vodních zvířat vyvinul pátý, chobotu podobný přívěšek. Přestože byli tito první savci malí, vyvinuli se z nich jedny z největších suchozemských zvířat v historii. Z řádu chobotnatců, který měl kdysi minimálně 185 druhů, jsou dnešní sloni poslední svého druhu. Z tohoto řádu vznikly slonovití, konkrétně africký a indický rod. Do stejné čeledi i řádu patřil také mamut. Ten byl však mnohem bližším příbuzným slona indického. Jako poslední se objevil mamut srstnatý, který byl stejně velký jako slon africký. Jelikož žil v chladném klimatu, měl hustou srst a malé uši, aby minimalizoval ztrátu tělesného tepla. Většina mamutů srstnatých vyhynula v poslední době ledové, nicméně izolované ostrůvky jejich populace přežily do období před 3600 lety, kdy měli starověcí Egypťané plné ruce práce se stavbou pyramid. Dnes převládá domněnka, že nejbližšími příbuznými slonů jsou další tlustokošci jako nosorožci nebo hroši, ale pravda je úplně jiná. Společného předka se slony mají jak drobní savci, damani skalní, tak vodní sirény. Před 50 miliony lety si šli všichni svou cestou, aby se ze slonů stala taková zvířata, jak je známe dnes. Neuvěřitelná evoluční cesta s fascinujícím výsledkem. Z jejich chování je na první pohled zřejmé, že sloni jsou společenští tvorové. Jádrem jejich společenského zřízení je rodinná skupina tvořená vzájemně příbuznými samicemi. Obvykle matka, nejstarší samice, její dcery a jejich potomci a další mladí sloni. Taková skupina může mít až 25 členů. V matriarchátu je pevně daná společenská struktura. Čím starší samice, tím vyšší má postavení. Matka je díky létům svých zkušeností a znalostí oporou celého stáda a poskytuje své rodině stabilitu. Jako vůdce rozhoduje o tom, kam stádo půjde za potravou, vede rodinu za bohatou pastvou a jistým zdrojem vody.
Tato schopnost je nejdůležitější zejména v období sucha. Když hlavní samice zemře nebo je příliš stará, aby dál vedla stádo, nahradí ji její nejstarší dcera, i když je ve stádu sestra hlavní samice. Sloni jsou zvířecí nomádi. Samci opouštějí své rodné stádo v období dospívání. V dospělosti žijí povětšinou samotářsky. Když se seskupí do takzvané staromládenecké skupiny, má každý své místo. Vůdci jsou ti nejstarší a nejsilnější samci, kteří jsou nejlepší v ochraně stáda. Samci se obvykle přesunují mezi stády, neustále hledají možné partnerky. Při tomto způsobu života mohou být v jedné sezóně otcem hned několika mláďat. Samci se kvůli místu na společenském žebříčku občas pošťuchují. Spolu s jejich velikostí a silou roste i míra jejich dominance. Tyto malé vzácné uzlíčky jsou hlavní prioritou celého stáda. Matky, tety a blízké přítelkyně pracují při jejich výchově a ochraně jako jeden tým. Tyto pevně semknuté skupiny slůňata také vzdělávají a socializují. Čím více samic se o mládě stará, tím vyšší je jeho šance na přežití. Obecně se dá říct, že stáda afrických slonů jsou větší než těch indických. Na početnost stád má vliv také potrava. Čím více jí je, tím větší jsou společenské skupiny. Sloni žijí v teplých oblastech a tak, aby unikli dennímu horku, jsou převážně soumrační tvorové, což znamená, že nejčilejší jsou za soumraku a za úsvitu. Dalším běžným chováním, kterým se ochlazují, je koupání ve vodě. O slonech je známo, že jsou hraví, především pak slůňata. A kde lépe projevit tuto stránku osobnosti než ve vodě? Jejich oblíbenou činností je také válení v bahně. Při něm se také ochladí a navíc je bahno chrání před otravným hmyzem a ostrými slunečními paprsky. Když je sucho, sloni se často otírají o tvrdé povrchy. Zbavují se tak vytrvalých parazitů. S tak velkým tělem mají sloni také obrovský apetit. Až 3/4 dne tráví scháněním potravy. Tím jim na pospávání zbývá jen omezený čas. V průměru spí 4 hodiny, a to buď ve stoje, nebo v leže na boku. Ať už při odpočinku, nebo při hře, jsou roztomile okouzlující. Sloni jsou od samého počátku lamači rekordů. Slon africký má mezi savci vůbec nejdelší březost, 22 měsíců. Jejich asijští příbuzní jsou březí o něco kratší dobu. V rodinném kruhu matky rodí jedno mládě, dvojčata jsou nesmírně vzácná.
Porod bývá krátký a slůně už hodinu po porodu zkouší své nejisté nohy. A napije se mléka. V porovnání s dospělými slony jsou mláďata chlupatá. Tyto jemné chloupky jim zůstanou až do 1 roku. Novorozená slůňata mohou vážit až 120 kg. Po narození je sloní mládě vysoké asi 1 metr. V porovnání se svojí obrovskou matkou je asi 45krát lehčí. Novorozené slůně je na svých nohách nejisté. Spoléhá se na svoji matku, že mu poskytne oporu. Zprvu má špatný zrak a tak se orientuje podle hmatu, čichu a sluchu. Slůňata díky tučnému mateřskému mléku neustále přibírají přibližně 14 kg týdně. Ve 4 měsících poprvé ochutnají rostlinnou stravu. Nicméně mateřské mléko pijí i nadále do svých 3 nebo 4 let. Pokud slůněti mají narůst kly, narodí se zkušební sadou. Tyto krátké výrůstky jsou něco jako mléčné zuby. Po prvních narozeninách vypadnou. Permanentní kly začnou být patrné až o pár let později, kdy konečně přerostou pysk. V průběhu sloního života pak dále rostou. Jak již bylo zmíněno, slůňatům se dostává značné pozornosti dospělých. Pozorováním svých příbuzných se slůně učí, které rostliny může jíst a jak je utrhnout. Při přesunech stádo přizpůsobuje tempo těm nejmenším nohám ve stádu. Stát a chodit se naučí poměrně rychle. Nejtěžší je pro slůně naučit se zacházet s chobotem. Slůňata se rodí s poměrně krátkým chobotem, který se však během prvních pár dnů rychle prodlouží. Kvůli tak rychlému růstu si slůně svůj chobot občas přišlápne. Dokázat, aby poslouchal svého majitele, může být obtížné. I takové pití může být těžké. Dokud se slůňata nenaučí stříkat si vodu do tlamy jako dospělí, mnohá si raději kleknou, aby se napila. Než tahle velká prťata plně ovládnou svůj obličejový přívěšek, může jim to trvat i 9 měsíců. Dětství pro slůně končí tehdy, když ho matka odstaví. To může trvat 5 až 10 let. Za dospívající jsou považováni až do svého 17. roku. V tomto věku už jsou pohlavně vyspělí, ale ještě se nezačnou rozmnožovat. Právě v tomto období mladí samci odcházejí od rodného stáda a přidávají se k ostatním starým mládencům. Dospělé samice obvykle začnou rodit mláďata ve svých 20 letech. A mohou rodit dalších 30 let. Po tak dlouhé březosti si samice dopřávají poměrně dlouhý oddech mezi jednotlivými porody, někdy až 4 roky. Za svůj život porodí samice v průměru 4 potomky. Dospělí samci většinu svého času dělí mezi hledání potravy a šarvátky s jinými rivaly o samice.
Sloni se dožívají poměrně vysokého věku. 60, dokonce i 70 let u nich není nic neobvyklého. Obrovská zvířata mají obrovský apetit a v obou oblastech, které obývají, mohou svou chuť k jídlu uspokojit v rozličných prostředích. V Africe je savana pouze jedním z míst, kde tito obří živočichové hledají potravu. Dál ji schánějí v hustých lesích, v zalesněných oblastech a také na vyprahlé poušti. Během svých pochodů mohou navštívit všechna prostředí od pláží až po horské oblasti a zvládnou tropické klima na severu až pomírné podnebí na jihu. Jejich příbuzní v Asii jsou stejně tak rozšíření. Vhodnou potravu a úkryt jim poskytují lesy všeho druhu, stejně jako savany. Slon indický má v oblibě jak pobřežní oblasti, tak vysoké svahy Himaláje. Slon africký, žijící na otevřenějších prostranstvích, mívá větší teritorium až 11 000 kilometrů čtverečních. Tito obří vegetariáni tráví pojídáním potravy v průměru 16 hodin denně. Skonzumují 75 až 150 kg vegetace, což lze přirovnat ke 4 nebo 5 balíkům sena. Musí tolik žrát, protože jejich trávicí systém není příliš efektivní. Jejich těla vstřebají zhruba jen 40% toho, co sežerou. Slon africký je bíložravec spásající nejčastěji trávu. Na jídelníčku má cokoliv od travin až po středně velké stromy. Jeho menší příbuzný slon pralesní je fruktivorní, což znamená, že si rád pochutná na plodech a k tomu také na semenech, listech, kůře a větvích. V lesních porostech vyšlapávají sloni mítiny. To podporuje dodatečný růst rostlin a dává mezi stromy vzniknout rozličným prostředím. Díky mítinám se k lesní půdě dostane víc slunečního světla, takže níže rostoucí vegetace má větší šanci k růstu. To dále zvětšuje biodiverzitu a poskytuje organismům nová prostředí, která mohou obývat. Strava slona indického je odvislá od ročního období. V období sucha pojídá keře a stromy, ale s příchodem dešťů přechází na trávu. K rozdrcení potravy mají sloni 4 stoličky, 2 nahoře a 2 dole. Každá je velká jako cihla a váží několik kilogramů. K dispozici mají jen 6 sad stoliček. První stoličky jim vypadnou mezi 2. a 4. rokem a ty druhé mezi 4. a 6. rokem. Následující sady jim vydrží delší dobu, ale poslední sada jim obvykle vyrůstá kolem 40. roku věku a musí jim vydržet až do konce života. Sloní chobot je šikovný nástroj. Jeho špičkou dokážou jemně utrhnout listy nebo plody. Nebo svým chobotem dokážou zatřást celým stromem. Svými kly dokážou odřít kmen stromu a odkrýt kůru.
Jejich oblíbeným cílem jsou baobaby. Jejich silné kmeny obsahují tisíce litrů vody. Sloni vypijí za den 200 litrů vody, což odpovídá objemu klasické vany. Při 4 litrech na jedno nabrání je to spousta nabírání. Sloní střeva jsou sice dlouhá 35 metrů, ale jak již bylo řečeno, nefungují moc efektivně. A většina z toho, co z nich vyjde ven, je nestrávená vegetace. V průměru vyprodukují 110 kg trusu za den. Sami toho ze své stravy sice moc nevytěží, ale okolní prostředí ano. Kromě toho, že při svých přesunech hnojí okolní prostředí, také roznášejí různá semena, což napomáhá růstu nové vegetace. Jedna studie vypočítala, že tyto pomalu se pohybující banky semen je dokážou zanést až 60 kilometrů daleko od jejich původního místa. Sloní trus má i jiné využití. Pro zvídavé lvíče je taková velká, smradlavá hromádka zajímavou hračkou. Hovniválům tyto obrovské výměšky poskytují nekonečnou hostinu pro jejich larvy. Jejich larvy jsou zase důležitým zdrojem potravy pro ptáky a jiná zvířata. Jako platní obyvatelé ekosystému mají sloni svoji úlohu i v potravním řetězci. Nakonec i tito obři zemřou a když se tak stane, mrchožrouti zbaví přírodu jejich obrovské zdechliny. Je to kruté, nicméně nezbytné. Oplátkou za dostatek potravy udržují tito přírodní popeláři prostředí čisté a hygienické. Další ze způsobů, jakým sloni zlepšují místní ekosystém, je hloubění děr. V období sucha se pomocí klů, chobotů a nohou prohrabávají k vodě, což jim i všem ostatním umožňuje uhasit žízeň. Kromě toho vyhrabávají také sůl a jiné minerály jako doplněk své stravy. Díry, které za sebou zanechávají, přinášejí ty samé živiny i menším živočichům. Sloni nemohou jinak. Jako ti největší suchozemští savci mají obrovský vliv na okolní přírodu. Jejich rodnými zeměmi jsou sice Afrika a Asie, nicméně fanoušky mají na celém světě. A to už celá staletí. Pro rozličné kultury mají tradičně hluboký symbolický význam. V mnoha kulturách stělesňují sílu, moc, moudrost, dlouhověkost, vytrvalost, vůdcovství a věrnost s důrazem na jejich velikost a jejich exotický vzhled. Oblíbený hinduistický bůh se sloní hlavou představuje moudrost, inteligenci, štěstí a blahobyt. Mezi jeho mimořádné schopnosti patří rozdávání štěstí a překonávání překážek. V hinduismu Airavata, otec všech slonů, symbolizuje jak blesky, tak duhu. Na Sumatře jsou sloni také spojovaní s blesky. V Nepálu jsou svatyně, které jsou zasvěceny těmto obřím savcům. V Thajsku jsou národním symbolem jako projev uznání za jejich dlouhověkost, sílu a vytrvalost.
V Myanmaru, Thajsku, Laosu a Kambodži jsou bílí sloni považovaní za posvátné. Jde o vzácný druh slona, který však ve skutečnosti není bílý, ale má světlé řasy a nehty na nohách a má červenohnědou barvu. V Thajsku byli všichni bílí sloni darováni králi. Byli uctíváni jako symboly štěstí a moci a mohli si je dovolit pouze vladaři a velmi bohatí lidé. Král je mohl darovat zase svým přátelům a spojencům, nebo v některých případech také svým nepřátelům, pokud je chtěl zatížit náklady na péči o ně. I buddhisté mají slony ve velké úctě. Sám Buddha prý byl reinkarnovaný bílý slon. Město Jaipur na severu Indie oslavuje tato královská zvířata každoročním festivalem, kdy je lidé ozdobí malými kamínky a pomalují jasnými barvami. Jejich podobu nenajdeme pouze v uměleckých dílech a plastikách, ale také v přírodě. Roky zvětrávání vytvořily v Nevadském národním parku Údolí ohně tento oblouk. Je známý jako sloní skála a pískovcový chobot nabízí opravdu úchvatný pohled. V západní společnosti jsou sloni oslavováni napříč celou populární kulturou, zejména kvůli svému exotickému vzhledu. Jsou oblíbenou postavou mnoha fiktivních příběhů od Kiplinga po Disneyho. Často jsou vykreslováni s vysokými morálními hodnotami a jako spolehliví a silní. Americká republikánská strana, přezdívaná Velká stará strana, si za svůj symbol zvolila slona v roce 1874. Není pochyb o tom, jak velký vliv mají tito majestátní tvorové napříč mnoha zeměmi a kulturami, ať už v bájích, náboženství či dokonce v literární fikci. Není žádným tajemstvím, že sloni jsou obrovská zvířata. Je tedy jasné, že na hledání potravy a vody potřebují hodně prostoru. A také k hledání vhodných partnerů. Čím dál více půdy je zabíráno pro zemědělské účely, čímž se jednak zmenšuje plocha, kterou mají sloni k dispozici, ale navíc je i hodně rozkouskovaná. Ztráta přirozeného prostředí je jeden z problémů, který se týká všech slonů. Dalším je lov a pytláctví. Jejich kly jsou dodnes považovány za velmi cenné i přes veškeré mezinárodní zákazy obchodu se slonovinou. Sloni afričtí jsou klasifikovaní jako zranitelný druh, zatímco jejich asijští příbuzní spadají do kategorie ohrožených druhů. Jejich pomalé tempo rozmnožování tomu moc nepomáhá. Pomohla by však lepší ochrana, a to nejen samotných slonů, ale také jejich přirozeného prostředí. Ochránci dělají, co mohou, aby zpomalili úbytek jejich přirozeného prostředí. Se silnější vládní podporou a přísnějšími zákony na ochranu bude nelegální pytláctví a obchodování se slonovinou stále obtížnější. Vzdělávací programy a alternativní zdroje příjmu, jako například práce v protipytláckých týmech, snad omezí konflikty mezi slony a jejich lidskými sousedy. Jeden malý živočich, který pomáhá minimalizovat nechtěné návštěvy těchto obrů do cenných zemědělských plodin, je včela. Sloni se jich totiž bojí. Ochránci toho využívají a umísťují včelí úly do blízkosti farem, aby od nich slony přirozeně odehnali. Sloni jsou magnetem na turisty. Když budeme chránit je samotné a také zemi, po které chodí, budou z toho mít prospěch všichni.
Terénní výzkumy a monitoring pomohou zlepšit programy na jejich záchranu. Čím lépe budeme znát jejich potřeby, tím konstruktivnější bude budoucí snaha ochránců přírody. Své místo tu mají také zoologické zahrady a programy odchovu v zajetí. Stejně jako zvyšování všeobecného povědomí a znalostí. Ve svém teritoriu jsou sloni klíčem pro celkové zdraví a rozkvět životního prostředí. Jako největší suchozemská zvířata ze všech si zaslouží náš respekt, obdiv a ochranu.